vše ukázal ti Myrtil? Dík, můj králi. Když s někým mluvím, vždycky hledím k tomu, by věděl dobře, s kým chce hovořit. A myslíš líp, to nelze zařídit než předvedením všech svých pokladů? Pak s mnoha lidmi králi nemluví. S kým chci, s tím mluvím. Viděl jsi můj dům, zvaž všecko v pevné váze mysli své a slovo rozhodné pak vyslovíš. Ty starší jsi. Já nechal tebe dřív, mě naznačí ti, s kým mám hovor vést. Teď dovol, abych já ti ukázal, kdo přišel k tobě. Odpust upřímností. Já myslil pouhé jméno otce mého a připomínka výprav společných z dnů mládí. Mnohý boj a mnohý kvas, že dostačí mi za průvodce k tobě. Však mýlil jsem se. Jako s cizím králi ty jednáš. A to burcuje tvůj hněv? Ne docela. Když uvážím vše kol, máš pravdu. Ty mě neznáš. A co dál? Já chtěl jen užít stejného zde práva. Mně ukázat, s kým hovor začnu, tak? Ten výsměch nesluší ti, králi, ni věku tvému. Ukaž mi, co máš ve stínech jizby. Nebo zítra, ve dne před tváří slunce, které všecko vidí, a ve zápasu před lidem. Kdo jsi? Já nepřišel přec vyhledávat spor. Já s myslí otevřenou. Bezelsky jsem nabídnout ti přišel přátelství. Co měl bych z něho? Dcera tvá by měla. Ne pro dceru já hromadil, co mám. Ty nemiluješ tady svoje dítě? To neřekl jsem. Však, mladí příteli, řeč s tebou zábavná je. Sedněme. Při číši lépe teče hovor z úst. Ty nepiješ. Snad myslíš, že v něm jed? Hleď, kterak otrávím se, blázínku. Však sedni aspoň. Když v tom vůle tvá? Co jsi o mé dceři mluvil, mladíku? Chci, aby jasno bylo mezi námi. Ty světa statky všemi pohrdáš. Já cením je. Kdo může říci lepší, že cestu volil k blaženosti z nás? Však upřímný jsem k tobě. Nejen množství zde nakupených pokladů a schvostů, mne jiná, větší láká příčina, proč nechci lacino tak dceru dát. A ta by byla? Vítěz nad skyty. Jsem k delfickému bohu obrátil dík srdce vroucí, s dary mnohými, a s žádostí by povědět mi ráčil, ký osud bude toho vítězství. A tu mi řekli věční ústy kněžky, že zeď můj bude moje neštěstí, že jeho život bude smrtí mou. Suď nyní sám. Co zbývá jiného? Jsem opatrný, předvídavý muž a lehký účet uzavírám tak obrátiv hladce nesmrtelných výrok. Smrt zetě mého bude život můj a moje štěstí svobodná má dceř. Tak ozbrojen jsem toto usmyslil. Jsem dobrý jezdec, dím to v skromnosti. Kdo chce mou dceru mít za ženu, ať v jízdě o závod mě překoná. Za život, život. Když padnu mrtvý, u cíle zboden soka ožněpem a zdeptán jeho ořů kopity, ať má mou dceru i mé poklady, jež zasloužil si velkým uměním. Když padne on, já, vítěz, raduji se z žití svého, které je zachráněno, smí zlatému se slunci těšiti. Ty jsi moudrý muž, co můžeš na to říci? To zcela správně usouzeno jest. Ba, to si myslím také, příteli. Však přece možná výjimka tu králi.
ti všichni posud, kteří přišli sem, za tvými poklady se pachtili. Tvou dceru chtěli pouze nádavkem. Já opačně chci jednat. Nechci nic, jen dceru dej mi. Já ti přísahám, u slepce osudu, u Helia všezírného, že i hned opustím po jejím boku tvoje království. Má nezištnost věř výrok bohu zkruší a my se v žití neuzříme víc. Ký smysl v tom? Sám království své mám v kvetoucím arbu, nač mi tvoje říš? Sám vládni si, jak uznáš za dobré. Dej dceru mi a nech si poklady. Co přítel jdu, a ne co nápadník, jenž vyklízí dům v touze hamižné a dceru bere jako zástěrku své hrabivosti. Proč bych tvou smrt chtěl? Jak Helen mluvíš, medový mír, ty. Však nevěřím. Bůh pravdu promluvil, ty nezvykláš ti. A ty zamýšlíš? Jak pravil jsem. Chceš-li mou dceru mít, pak se mnou zítra musíš zápasit, ať osud rozhodčí mě naší pře. Když zdráháš se, jdi, opust naše město a uznej právo, že je na mé straně. A dcery své se neptáš při tvé volbě? Zná úmysly mé, všechno dobře ví. A bude ženich vítěz kdokoliv vhod její kráse? Kdo se potom ptá? Žen osud nezměníme volnou volbou. Vždy rodit budou a vždy kojit děti, ať tvoje již nepmůže jiného. Mně stačí můj-li život v bezpečí. Však promluvit smím dříve s dcerou tvou. To dělám nerad. Po zápase dost máš času na vyznání lásky své. Ba, podnik tvůj, to tvoje vyznání. Jen slova dvě s ní dovol promluvit a řeknu ti hned svoje rozhodnutí. Co vědět chceš? Zda miluje mne ona, toť přece požadavek spravedlivý. Po lásce ženy muž se netáže. U barbarů snad. Nuže, promluv si. Hej, otroci! Sem pošlete mou dceru. Na odpověď tvou čekám. Budiš zdrav.